Ahoj, nejste zrovna zruční na delikátní nail art, ale nebaví vás nosit jen nudné jednobarevné nehty? Tak tohle je návod přesně pro vás. A i pro mě, co si budem povídat. Začněte s podkladovou barvou. Já použiju bílou, aby na ní neonky hezky vynikly. Ale samozřejmě, že tenhle design můžete udělat v jakékoliv barevné kombinaci. Bílé dám dvě vrstvy, aby byla hezky celistvá. Bez fleků a hlavně opravdu pořádně bílá. Tohle je vážně bordel dělající technika. Taky vidíte, že mám pod sebou spoustu papírových utěrek. Proto použiju buď izolepu, v mém případě stylovou vošipásku, na zakrytí kůže kolem nehtů. Je to čistě jen proto, abyste pak nemuseli odlakovávat tolik bordelu z prstů. Pokud máte doma tekutý latex, ten je na to úplně nejlepší. Prst ho pak jedním tahem sloupnete a je to opravdu geniální nápad. Pak už jdeme na tu zábavnou barevnou část. Potřebujete laky ve vámi zvolené barevné kombinaci a brčko. Dáte 1 až 2 kapky laku do brčka, zamíříte brčkem na nehet a fouknete. Z druhé strany nešmate ten lak, prosím vás. Zas dáte lak do brčka a zas foukáte. Když skončíte s jednou barvou, odstřihnete konec brčka a jedete na novo. Po chvilce vykoumáte, kolik laku tam musíte dát a jak máte mířit. Ono s každým lakem vzhledem k jeho hustotě je to trochu jiné, ale nesmíte to moc řešit. Když se netrefíte, tak to zkusíte znova. Když toho někde dáte moc, trošku to otřete. Díry překryje další vrstva stříkanců. Nejlepší na tomhle je, že tu neexistuje žádné dobře nebo špatně. Žádné přetáhnutí nebo křivé linky. Tohle je pro mě ideální nail art. Až doděláte všechny barvičky, můžete se k nějakým ještě vrátit podle toho, co který nehet potřebuje či nepotřebuje. Následně sloupávám latex a nebojte se, nebolí to. A nechci přetáhnout top koutem. Já na ně dám ještě sušičku, aby ty větší kapky hezky uschly a já si pak do ní nikde nerýpla a nezničila celé neonové dílo. Všechny ty přebytečné kapky pak odlakovávám. Přiznám se, že tahle část mi vůbec nejde. I když se fakt snažím a dělám to asi hodinu, nehty mám stále trošku upatlané, takže já tenhle design dělám vždy den předtím, než mám nehty ukázat světu. Druhý den je to už totiž úplně v pohodě. Co říkáte na tyhle super easy letní nehtíky? Laky na nehty. Já mám vždycky období, kdy se v blištivých konečkách nehtů absolutně vyžívám.